No, přijal jsem pozvání do toho pořadu a přijal jsem ho velmi rád, protože já se musím pochlubit, že jsem vystupoval už kdysi dávno v prvním pořadu Honzy Krause, který se jmenoval, myslím, Další prosím, což je určitě už přes 10 let. A pak jsem vystupoval, myslím, že snad v každém tom pořadu, který měl, a vždycky to byla hrozná sranda. A mám pana Krause hrozně rád, protože prostě je to velmi inteligentní pán a prostě ten způsob jeho humoru se mi líbí. Takže když přišla ta nabídka, tak jsem jako s radostí přijal a docela jsem se jsem i těšil. Nemám, protože myslím, že to u něj člověk nemůže mít představu nikdy, ale jako já to mám tak, že naštěstí nemám žádný takový tajnosti nějaký zásadní, který bych nemohl prozradit, a je pravda, že už jsem dlouho v showbiznesu a když na něco nechci odpovědět, tak to nějakým způsobem obejdu, ale s panem Krausem se mi to nikdy nestalo, takže se to, myslím, že to nenastane. No, samozřejmě, jako já ho znám léta, takže nevím, že bych chtěl třeba vědět něco z jeho soukromí nebo tak, to opravdu jako nepotřebuji, nejsem bulvární novinář, takže prostě jako do tohohle bych určitě nijak nešťoural, i když je pravda, že tehdy, když jsem šel poprvé do toho Další prosím, tak jsem udělal to, že jsem si ho našel prostě v různých šláncích a našel jsem si prostě, co se kde píše, abych byl připravený, což byla tehdy velká sranda, ale teď už vím, že to samozřejmě jako není potřeba. Cítím se výborně a fakt se těším.